Dnešního videa a možná si říkáte sakra, co to je za video, teď už speciál byl, ale já jsem se prostě myslela, že prostě jsem vám nepoděkovala dostatečně a prostě bych vám to chtěla poděkovat ještě jednou a hodně dlouho jsem přemýšlela. Říkala jsem si sakra, teď to byl speciál, ale bylo to normální video, jako dělám vždycky. A prostě jsem si řekla, chtěla by to nějakou soutěž, kdyby dělat nemůžu a pak mě napadlo tohle a půjde vlastně o to, že vyberu tři lidi, budu losovat za dva týdny, se to uzavírá, jenom všechno řeknu. Budu losovat, tři výherci budou, když bibínko, ty hezky panáčku ješ. Tři výherci budou a ty vlastně dostanou jakoby na každý video like, na svůj kanál, na každý video dostanou ode mě like. A taky pak jakoby řeknu, co se mi na tom, a udělám tobě video, jakoby ukážu váš kanál. A řeknu, co se mi na tom líbí nejvíc a co byste možná mohli zlepšit, ještě to musím nějak promakat, ale nebude to úplně jako, bude to pro vás, kdo mají třeba pod 60 odběratelů, protože možná se budete říkat, teď máš na tohle málo odběratelů, ale prostě já jsem nemohla vymyslet nic lepšího, tak doufám, že se vám to aspoň trochu bude líbit. Takže prostě bylo si tři lidi, dám jim na každý video like a to je pro ty, co mají do 60 odběratelů, na každý video like. A nějak vás jakoby zviditelním, je to něco na tom podkladě, že vás zviditelním, řeknu, co se mi líbí, co byste mohli zlepšit a prostě to ukážu váš kanál ve videu. Takže asi budeme od kdy do, na ty podmínky a od kdy do kdy to je. Doufám, že se vám to bude aspoň trochu líbit. První podmínka vás asi nepřekvapí, ale musíte být odběratelem mého kanálu, takže napíšete za prvé hotovo do komentářů. A druhá podmínka jsou vlastně jenom dvě podmínky, což je docela dobrý. Druhá podmínka je, že mi napíšete, prostě budete mít za prvé hotovo a za druhý mi napíšete, co bych mohla zlepšit. A i bude někde nějaká znázorná ukázka, třeba já nevím, že by mohly být videa častějc, nebo prostě nevím, co vás napadne, co bych mohla zlepšit na tomhle kanále. A to jsou obě podmínky, které jsou pro vstup tohle, ale musíte mít teda do 50, do 60 odběratelů ambulance. A za dva týdny, protože teď budu teda pryč, a za dva týdny to vyhlásím, ještě vám řeknu přesně datum, kdy to končí. Moment, já se podívám, jak jsou prázdniny a já všechny ty datumy zapomínám, takže hned se podívám. Tahle soutěž teda trvá do 22. srpna, takže nějaký dva týdny a dva dny. Takže nevím, kdy to vydám tohle video, prostě 22. srpna a to je asi všechno. Takže musíte být odběratelem, za prvé napíšete hotovo, za druhé napíšete, co můžu zlepšit. Je to teda pro vás, co mají do 60 odběratelů, vlastně mám dal like na každý video, řeknu vám, co se mi líbí, který video se mi líbí nejvíc, co byste mohli zlepšit a vás ukážu vám kanál v tom videu. Tak já jsem fakt hodně dlouho přemýšlela nad tímhle a doufám, že se vám to bude líbit aspoň trochu. Prostě jsem chtěla udělat něco speciálního pro vás, takže nevím, kdy bude to vyhlášení. Bude jedno video, kde to losuju, ty výherce, abyste viděli, jakože nějak nepodvádím nebo tak. A bude druhý video, kdy jakoby ukážu všechny ty tři výherci, ty kanály jejich a tak. Můžete se teda zapojit už hned od té doby, co vydám to video, takže do komentářů pište za prvé hotovo, za druhý, co bych mohla zlepšit. A končí to teda 22. srpna. Tak pokud jsem na něco zapomněla, tak mi napište otázku, co jsem zapomněla říct ohledně té soutěže. A těším se na vás u losování výherců. Tak ahoj. Nevím, proč tak mávám tou rukou, když to stejně není pořádně vidět, ale to máte jedno. Ahoj.